Vážení spoluobčané, v pátek nám začíná tradiční červenovácká pouť a já bych vás na ní chtěl co nejsrdečněji pozvat. Začínáme přednáškama v rámci cestovatelského festivalu, který začnou na budově kina. Máme tam vernisáže výstav. V sobotu pokračujeme zahájením pouti, soutěží o nejlepší pálenku pro děti, tam bude dřevěné divadlo Honzy Hrubce, taneční hrátky s Honzou Onderem, odpoledne nás čeká Daliborian Darivival, Belcel Gang a afterparty až do brzkých ranních hodin. Kdyby náhodou nebylo dobrý počasí, tak jsme na vás připraveni, budou tam dva velkorozměrové stany, takže se určitě schováte. V neděli nás čekají už od 8 hodin luxusní a skoro tradiční farmářské trhy pod kostelem. V 9 hodin potom mše svatá v kostele a v 10 hodin žehnání zrekonstruovaného morového sloupu vedle obecního úřadu. V rámci cestovatelského festivalu nás čeká výstup na Křížovou horu. Celé dopoledne bude hrát kapela Klapeto. Tradiční už jeden otevřených dveří ve sportovní hale a v základní škole. Uvidíte výstavu veteránů, uvidíte výstavu hasičské techniky. Když bude pěkně, bude pěna pro děti. Přijďte, srdečně vás zvu.